Víte, co se mi líbí za myšlenku? Mít lehký přenosný notebook, který je naprosto ideální pro práci na cestách, ale potom ten grafický výkon neskrývat v tenkým těle notebooku, kde by grafická karta byla hodně omezená, ale spíš si pořídit dedikovanou grafickou kartu a k tomu externí slot pro grafickou kartu, kterou připojíte k notebooku. My dneska jedno takové celkem levné řešení vyzkoušíme. Vyzkoušíme, jestli takto velká dedikovaná grafická karta dokáže být plnohodnotně využita v kombinaci s přenosným notebookem. Celkově si řekneme, jestli je to dobrý řešení, jestli neskrývá nějaký nevýhody, tak si pojďme jedno takové řešení nainstalovat, sami sestavit a zjistíme, jestli to za to stojí. V dnešním videu si tady ukazujeme jedno z cenově nejdostupnějších řešení právě pro externí grafickou kartu. Jedná se o dock s názvem TH3P4, který na AliExpressu najdete pouze za $150. Oproti tomu většina ostatních docků s Thunderbolt připojením vyjde často třeba na 10 nebo 15 tisíc korun. Extrémně vysoké částky, tak jsem překvapen, jak tohle jedno z cenově nejdostupnějších řešení bude fungovat. Tohle teda samotný dock, všechno, co potřebujeme, k tomu dostáváme ještě Thunderbolt kabel, který není úplně dlouhý, ale měl by nám dostačovat. Taky tady najdeme nějaký podporující kovy pro připojení zdroje. Přibližně tímto způsobem. No a to je potom v podstatě téměř všechno. Už jenom nějaký šroubky, k tomu manuál a tohle celé řešení. Pokud byste chtěli, na AliExpressu se ještě prodává verze s celou caseou. To už vás vyjde na trochu vyšší částku, tohle řešení si ukážeme když tak později. Myslím si, že většina z vás bude šahat právě po téhle základní variantě. My teda ale, jak jsem říkal, kromě grafické karty potřebujeme ještě zdroj, tak si ho pojďme rozbalit. My tady máme zdroj od značky Deepcool s označením PX850G, to znamená s výkonem 850 W. Je to zdroj, který je ATX 3.0 kompatibilní, máme tady dokonce i šikovný kabel pro připojení grafické karty s 16 pinem, takže žádný nevkusný adaptér. Tak je to zdroj, který má třeba certifikaci Cybernetics, velmi sympatická věc. O tomhle jsem informoval v našem článku nebo videu o tom, jaký vybrat zdroj a po jakých certifikacích koukat, když tak se podívejte. Takže používáme tento zdroj a vy budete potřebovat celkem tři kabely. Za prvý kabel pro připojení základní desky. To je kabel, který má tuším 24 pinů. Znáte ho z klasického stolního velkého počítače. Pak budeme potřebovat kabel s označením CPU. Prostě jako kdybyste připojovali procesor na základní desku. Opět u stolního počítače. A potom budeme potřebovat ještě jeden kabel, a sice pro připojení grafické karty. U některých to bude třeba 2x8 pin, u některých to bude právě tento nový 16-pinový konektor, takže to bude záležet na typu vaší grafické karty. A možná teda zapomněl jsem, budeme potřebovat ještě jeden kabel, a sice připojení k elektřině. Máme tady teďkon dvě kovové části pro připojení na náš dock pro externí grafiku. Myslel jsem si, že budou propojený mezi sebou, ale pozor, používáte pouze jeden. Ten menší je pro formát zdrojů SFX, tedy menší zdroje, který můžou mít úplně stejný výkon, ale jsou namačkaný do menšího formátu. A pak tady máte pro klasický formát zdrojů ATX. My si tady ze spoda odšroubujeme tyto dva šroubky. Teďkon si jenom vezmeme onu kovovou část a připevníme ji pomocí šroubku takto naspátek. Teďkon jenom pozor, že samotný zdroj musíme samozřejmě ke kovové části připevnit a pomocí šroubků, který ale součástí doku bohužel nebyly. Takže na to dejte pozor, ale naštěstí značka Deepcool dává prakticky šroubky přímo ke zdroji. A my si rovnou zapojíme i všechny kabely do samotného zdroje. Naše stanice s grafickou kartou je finálně připravena. Bylo to 5 minut skládání, to zvládne naprosto každý. A tady vzadu si všimněte třech USB portů.
První USB-C port veprostřed, ten vidíte, že má blesk. To znamená, že to je plnohodnotný Thunderbolt, který právě připojíte k vašemu notebooku. Je to dokonce i konektor, který zvládá buď to 60 anebo 80 W nabíjení, podle toho, jakou verzi zvolíte. Takže vám to krásně dokonce zvládne dobíjet i váš pracovní notebook. Máme tady další USB-Cčko, to je pro připojení třeba externího disku. Pokud si chcete opravdu na vaší mašině zahrát a chcete mít nějakou rozsáhlou knihovnu na nějakým externím uložišti, připojíte si přes USB-Cčko třeba 2 TB disk a máte tam celou vaši knihovnu. A potom tady ještě máme USB-Ačko, naprosto ideální pro připojení třeba bezdrátové myši, klávesnice a tak dále. Pustý. Takže právě jste viděli, že grafická karta i celý počítač v naší stanici je vypnutý a když připojíte USB-C konektor, tak se teprve zapne. To je krásně chytrý. Schválně si rovnou zapojíme i náš externí disk. Vidíme, že se nám i hned zobrazil ve Windowsu, tohle funguje perfektně. A my, když chceme zprovoznit naší grafickou kartu, tak si musíme stáhnout ovladače přímo ze stránek NVIDIA nebo AMDčka, podle toho, jakou grafickou kartu budete mít. A mimochodem nejsou to žádný speciální ovladače, jsou to úplně stejný drivery, jako máte pro dedikovanou grafickou kartu do vašeho počítače. A potom ještě jeden dodatek, když půjdete do správce zařízení ve Windows a rozkliknete si grafický adaptéry, tak pokud grafická karta funguje správně dokovací stanice, tak se vám rovnou grafická karta zde ve výpisu zobrazí. Dokovací stanici pro grafickou kartu jsme následně podrobili přibližně 2měsíčnímu testování a vyzkoušeli jsme několik kombinací s touhle externí grafickou kartou 4070 ve Founders edici. Jako první jsme začali tímto Huawei MateBookem X Pro s procesorem Intel Core 185H. Je to aktuálně můj nejoblíbenější pracovní notebook, je lehoučký, dobře přenosný, ale prostě mi u něj chybí dedikovaná grafická karta, abych si občas mohl zahrát nebo třeba doma postříhat video. Tak se pojďme podívat, jaký zlepšení dostaneme, když si zapojíme externí grafiku se 4070. Mimochodem, pokud by vás zajímalo, jak testujeme grafické karty, máme na to detailní článek na webu Geekboy.cz s veškerýma metodikama, testama. Takže pokud byste si chtěli třeba nějaký testy zreplikovat, vyzkoušet sami doma, tak můžete. Nastavení najdete právě v článku, který vám odkážu v popisku. A ještě jedno drobné doplnění. Huawei MateBook a kombinaci externí grafiky budu dávat v grafech do kontextu s desktopovýma grafickýma kartama. Ať si vlastně podíváme, jaký ztráty výkonu dostaneme přes tuhle dokovací stanici a USB-C konektor. Ale další notebooky potom budu porovnávat mezi sebou, takže o tom byste když tak měli vědět. No a hnedka z kraje tady máme test 3D Mark, který testuje výkon čistě grafiky a ukazuje nám, že připojená 4070 je slabší o 45% oproti připojení v klasickém stolním počítači. A zároveň je to o přibližně 15% méně než u nedávno testovaného ROG Naku, který má notebookovou 4070 s nastaveným slabším výkonem. Když se potom přesuneme do herních testů, Cyberpunk ve 1440p rozlišení běžel pouze na 30 fps, nedoháněl ani slaboučkou 4060. Potom A Plague Tale Requiem, ten se nám rozběhl už na lepší plynulost, konkrétně na 57 fps, ale stále to je obrovský propad oproti 4070 zapojený v klasickém stolním počítači. Hogwarts Legacy byl na hranici plynulosti, 30 fps je fakt bídná hodnota, zvláště když si vezmete v potaz to, že stolní 4070 je schopná dávat i 90 fps, tedy třikrát tolik. A takhle bychom mohli pokračovat i s dalšíma hrama, kde se náš Huawei MateBook v kombinaci se zadokovanou externí grafikou drží v testech úplně dole, takže není to úplně žádná výhra. Začali jsme tedy zkoumat, čím by to přesně mohlo být, protože s nějakou ztrátou výkonu jsme přece jenom počítali. To, že připojíte externí grafiku přes USB-Cčko, tak to prostě přinese nějakou degradaci. Ale až 80%, no tak to jsme fakt nečekali. Po několika dalších testech jsme došli k tomu, že Huawei MateBook, kvůli tomu, jak je tenoučký, lehký a dělaný čistě na dobrou přenosnost, tak nedokáže efektivně přenášet teplo z procesoru a to potom limituje náš výkon. Protože v testech se náš procesor dostával klidně i na 100 stupňů Celsia. Procesor se kvůli tomu podtaktovává, nemá takový výkon, jaký by mohl mít a to potom omezuje i naší externí grafickou kartu.
Z toho si tedy prakticky můžete odnést to, že pokud váš notebook nemá ze spoda ani průduchy nebo nasávání čerstvého vzduchu, tak vám takováto externí grafická karta nemusí skoro vůbec pomoct. Vy investujete spoustu peněz do dokovací stanice, zdroje a ještě grafické karty a přitom to omezuje váš procesor v notebooku, protože se nestíhá dodatečně chladit, takže tam je taková investice skoro k ničemu. Ale dobrá zpráva potom je, že pokud byste externí grafiku nechtěli na hraní, ale spíše pro práci nebo grafické operace, tak tady už jsou hodnoty na velmi dobrý úrovni a to hlavně z důvodu, že programy dokážou spoustu výpočtů izolovat čistě na grafickou kartu a procesor potom zbytečně nebrzdí výpočty. Proto třeba náš náročný test v DaVinci Resolve dává hodnoty, které jsou lepší než u 4060 Ti ve stolním počítači. To vypadá velmi slibně. A například v aplikaci Blender se kombinace Huawei Matebooku a externího doku taky posouvá výrazně nahoru. Rychlostí renderu jsme na úrovni grafické karty Radeon 7800 XT, což je střední třída od AMDčka a to je velmi slušný výkon. Takže moje původní myšlenka toho, že bych měl Huawei Matebook čistě na cesty, na práci v kavárnách a tak dále, a potom jsem ho doma využil třeba pro nějakou náročnější práci, tak ano, pro práci ano, grafický programy to zvládne, ale jak jste viděli, ve hrách jste značně limitován. Protože ve hrách spoustu operací vypočítává zároveň i procesor. A ten, když se podtaktovává a běží na 100 stupňů Celsia, tak vám to v kombinaci neudělá moc hit parádu. Po dokončení testování předchozího Huawei Matebooku nás napadla jedna věc. Pojďme si vypůjčit notebook, který bude mít už lepší chlazení, bude mít lepší výkon na procesoru, stále bude mít stejný účel, to znamená dobrá přenosnost, tenkost, akorát teda tam bude lepší výkon na procesoru a tím pádem odhalíme lepší výkon externí grafické karty. Takže jsme si od MSI vypůjčili MSI Prestige 16 AI notebook, který má úplně stejný procesor, akorát teda, jak vidíte ze spoda, už tam má nějaký průduchy a tím pádem i lepší chlazení. Tak se pojďme podívat, jestli externí grafika s tímto notebookem funguje lépe. Ve hře Spider-Man vidíme téměř dvojnásobný zlepšení výkonu oproti původní kombinaci s Huawei Matebookem. To vypadá velmi slibně. V Shadow of the Tomb Raider jsme dokonce vyskočili nahoru na 119 fps, což je lepší výsledek, než mají ostatní notebooky nebo ROG NUC. A taky už se tak pomalu přibližujeme plnohodnotnému výkonu téhle grafiky, což je vidět i ve hře A Plague Tale Requiem, kde vlastně překonáváme hranici 60 fps a výsledky jsou zajímavější než u předchozího Matebooku. Ale celkově to záleží hra od hry, protože v některých ostatních titulech stále potom vidíme výrazný ztráty oproti klasickému desktopovému zapojení do PCI Express slotu. Takže jak sami vidíte, silnější procesor a lepší chlazení notebooku nám rozhodně prospělo, pomohlo, a proto pokud si plánujete koupit externí dokovací stanici a k tomu grafickou kartu, tak mějte u notebooku prostě dobře pořešený základ, to znamená kvalitní chlazení, vysoký jednojádrový výkon a taky dostatečnou energii pro váš procesor. Tak vám totiž výkon takovýhle externí grafické karty půjde hnedka nahoru, jenom pro příklad v testu 3D Mark, který testuje grafický výkon, se nám skóre oproti Huawei Matebooku zvedlo o 42%. V Blenderu jsme si taky krásně přilepšili, konkrétně render trval asi 2 minuty 23 sekund, což je hezká úspora, skoro minutu a půl oproti předchozí kombinaci u Huawei Matebooku. A pár minutových zlepšení přišlo i do našeho náročného testu v DaVinci Resolve. Po tomhle testování nás napadla ale další věc. Co kdybychom výkon procesoru popohnali ještě kousek dál, abychom ještě trochu více odkryli výkon grafické karty v externím zapojení? Takže jsme si tady sehnali nejvýkonnější herní notebook současnosti MSI Raider 18HX, ten už nemá žádný úsporný procesor, jako měli předchozí notebooky, ať už Huawei anebo MSI. Naopak má procesor 14900HX, ten má daleko větší boostovací frekvence, větší turbovýkon, větší cache. Je to v podstatě nejsilnější herní procesor v současnosti do notebooků, tak se pojďme podívat, co to udělá v testech v kombinaci s touhle dokovací stanicí. Grafický test 3D Mark nám ukazuje, že oproti předchozímu MSI Prestige jsme si zlepšili skóre o 800 bodů. Není to moc, ale nějaký zlepšení tady je.
Ve hrách se nám ale bohužel nepodařilo stejný zlepšení zreplikovat, a to proto, že náš MSI Raider 18AX v kombinaci s tímto externím dokem neumožňuje obejít integrovanou grafickou kartu při vykreslování her. My jsme totiž při všech předešlých testech u Huawei MateBooku nebo MSI Prestige zapojovali HDMI nebo DisplayPort kabel přímo do externí grafické karty, nikoli do notebooku. Tím vlastně obejdete to vykreslování přes integrovanou grafickou kartu do ještě interního panelu notebooku, takže jsme i vypínali vlastně tu zabudovanou obrazovku notebooku pro co nejvyšší výkon, a to u MSI Raideru 18AX prostě bohužel nejde. Vy totiž, když půjdete do nastavení a zapnete diskrétní režim nebo hybridní režim, tak vám ve hrách následně bude vyskakovat tato chybová hláška, kdy dochází ke kolizi mezi interní 4090 uvnitř a potom 4070, kterou máme venku ve formě externí grafiky. Takže jediný způsob, jakým jsme mohli otestovat vlastně herní výkon, bylo zapnout integrovaný grafický režim, a zde potom bohužel dostáváme onen výkon mezi Huawei MateBookem a předchozím MSI Prestige. Výkon vzhledem k našemu procesoru není vůbec dobrý a tady bych vám koupi externího doku radši vůbec nedoporučil. Ale dává to tak nějak smysl, protože MSI Raider má v sobě 4090 a to, jak vidíte v grafech, je neskutečně výkonná sama o sobě. Takže výkon přes externí řešení tady není potřeba dál řešit, protože je to prostě zbytečný. A proto takhle byl asi i konstruován onen laptop, že neumožňuje správný výstup přes tuhle externí grafickou kartu. Ale co jsem to dříve v minulosti zkoušel na levnějších notebookích, třeba Lenovo Legion, Lenovo Log, tak to jsou notebooky, které vám v kombinaci s externí grafikou budou fungovat lépe a výstup vám správně bude fungovat. No a do čtveřice, aby toho nebylo málo, ano, máme tady hodně testů a trvalo to spoustu času, tak jsme se rozhodli otestovat tento malý počítač AOSTAR Gem 12. To je za mě ideální kandidát pro tuhle stanici s grafickou kartou. Za prvý z důvodu, že takovýto počítač má procesor Ryzen 8845HS. Ten má výborný jednojádrový výkon, navíc celkovým počtem 8 jader, takže počítač zvládne velmi dobře i produktivní programy. A to všechno za cenu 13 000 korun. Vy si tedy koupíte takto malý levný počítač, zvládnete s ním dlouho fungovat, čistě přes integrovanou grafickou kartu, protože tady máte RDNA 3 grafiku, která je decentní, má dobrý výkon, dokonce i ve hrách, to jsme si nedávno testovali na kanále Geekboy, video vám odkážu tady nahoře. Ale pak vás třeba po čase ona integrovaná grafika omrzí a budete si chtít zlepšit výkon, a vzhledem k tomu, že AOSTAR počítač má USB-C s podporou USB 4, tak taky zvládne připojení externího doku s grafickou kartou. Pojďme tedy zjistit a vyzkoušet, jaký výkon tady dostaneme. V pracovních programech kombinace Ryzenu a externí grafiky sklízí svoje ovoce. V Blenderu se dostáváme na identický výkon, jako máme u naší stolní sestavy. A v DaVinci Resolve tady máme dokonce rychlejší čas renderu než u kombinace 13900K stolního desktopového výkonného procesoru a 4070 v tom tradičním zapojení v klasickém počítači. Je to hlavně z důvodu, že náš DaVinci test, který nám pomáhali dělat lidi z oboru, jako třeba filmař Kaco Films nebo Petr Špetla, tak obsahuje efekty jako filmový zrno, odšumění nebo třeba zostření. Jsou to extrémně náročné operace nejenom pro grafiku, ale i procesor, a právě jak vidíte v testech, Ryzeny ve spolupráci s RTXkou fungují trochu lépe než kombinace Intelu a taky RTXky. Ale co potom hry? Shadow of the Tomb Raider ukazuje 130 fps, zatím nejlepší výkon ze všech dnešních kombinací. V Hogwarts Legacy se taky pomalu přibližujeme stolnímu počítači s 65 fps. A Plague Tale Requiem už je bok po boku předchozího notebooku MSI Prestige, a třeba ve Starfieldu se náš malý počítač stále drží jako nejlepší výsledek z dnešních kombinací, ale už ho předhánějí notebookový 4070. Na to, jak jsem se týhle kombinace zprvu bál, protože se říká, že externí dokovací stanici je nejlepší připojovat přes Thunderbolt, nikoli USB 4, sice stejný USB-C konektor, ale jináčí rozhraní uvnitř, tak jsem byl ve výsledkama velmi příjemně překvapen. Samozřejmě, jak jste dneska ve všech předešlých testech viděli, bohužel nedokážeme přes externí dok nikde naplno využít potenciál týhle velký desktopový grafiky, tak abychom fakt jako na 100% využili výkon týhle grafické karty a jenom si ji prostě externě připojili třeba k notebooku nebo malýmu počítači. Ono i v kombinaci s tímto AOSTAR počítačem se bavíme o 39% horším výkonu ve hrách ve 1440p rozlišení oproti tomu, kdybychom si grafiku zapojili do velkého stolního počítače, do PCI Express slotu.
Na druhou stranu mě příjemně překvapilo, že pokud vám nejde o hry, tak v grafických programech už grafika funguje daleko lépe, protože tam jsou specializované výpočty, které se dělají jenom na grafice. Není to o spolupráci procesoru a grafiky, ale třeba jenom čistě o grafice. A tam, jak jste viděli, jsou grafy a potažmo výsledky velmi dobrý. Ale my jsme tento grafický dock nebo externí dock zkoumali ještě trochu detailněji a mám pro vás nějaký zajímavý poznatky počas testování. On hlavní důvod, proč přes tohle USB-C zapojení dostáváme horší výkon, tak je kvůli menšímu počtu PCI Express linek. PCI Express to je způsob zapojení grafických karet do stolního počítače. To je ten hlavní konektor, do kterého zapojujete grafickou kartu. U stolních počítačů máte zpravidla 16 linek pro zapojení grafické karty. Ty vlastně zajišťují kombinaci a vysokou datovou propustnost mezi procesorem, paměťma, grafickou kartou a celkově výpočtma. U USB 4 nebo Thunderboltu 3, potažmo Thunderboltu 4, se bavíme pouze o 4 linkách, takže datová propustnost a komunikace s tou externí grafikou je značně limitována a proto dostáváme právě onen horší výkon. On až potom Thunderbolt 5, který má brzy přijít, má nabídnout 3x větší propustnost, což by právě s výkonem externích grafik mohlo obrovsky pomoct, takže na to se těším, to třeba časem ještě dodatečně dotestujeme. A zároveň tady máme ještě takovou další naději ve formě OQ-Linku. To je netradiční konektor, který je shodou náhod i u tohoto AOSTAR malýho počítače. Vypadá trochu jako HDMI konektor, ale v praxi je to konektor více příbuzný Thunderboltu nebo USB 4. On umožňuje přímou PCI Express komunikaci, takže není tam nějaká další vrstva ve formě Thunderboltu nebo USB 4, ale je to čistě připojení PCI Express. A to dokonce až s podporou 8 linek, tedy dvojnásobnou propustností, což zase výrazně zlepší onen výkon takovýhle externí grafický karty, kterou si k notebooku nebo malému počítači zapojíte. Zde je ale velmi málo dokovacích stanic onou podporou tohohle rozhraní, ale budu to mít tak nějak do budoucna v hledáčku a třeba to taky časem vyzkoušíme. A možná tak taková zajímavost pro vás, podobný připojení má taky Asus u svých externích grafik XG Mobile. Tam taky má 8 linek, funguje to na podobném principu jako OQ-Link, akorát teda tyhle externí grafiky jsou neskutečně drahý, vyžaduje to proprietární konektor, který najdete jenom u pár vybraných Asus notebooků a taky to je u nás téměř nedostupný. Dále jsme zjistili zajímavou věc, že když při zapojení externí dokovací stanice nevypnete interní obrazovku, tak přijdete o celkem dost výkonu. Třeba u malého počítače nic takového neřešíte, tam není žádná zabudovaná obrazovka, ale u notebooku to udělá fakt velký rozdíl. Když jsme testovali MSI Prestige se zapnutou interní obrazovkou, v Cyberpunku jsme dostali 35 fps. Zatímco když jsme interní obrazovku vypli, dostali jsme přes 50 fps. Hezký nárůst výkonu. Osobně tedy doporučuji v případě, že byste si externí dock zakoupili, používat setup takový, kdy si přes zkratku Windows plus P nastavíte výstup čistě na druhou obrazovku. Ať vlastně obraz nemusí jít přes integrovanou grafiku ještě do onoho interního panelu, protože to by vám snižovalo výkon. A pokud tady máme Apple uživatele, tedy zákazníky MacBooků, tak vás bohužel zklamu, ale externí grafický docky nefungují na Apple Siliconech. A vlastně to úplně stejný je tykon u Qualcomm nových procesorů, který jsme nedávno testovali, se super výdrží na baterku. Zajímavá věc, zajímavý notebooky, ale bohužel mají tuto nevýhodu, že zatím externí dokovací stanice neumožňují připojit. No a jak finálně celý tenhle experiment s externí dokovací stanicí zhodnotit? Já jsem byl překvapený, jak jednoduchý je takovouhle externí grafiku k notebooku zapojit. Stačí jenom do systému nahrát ovladače grafiky, občas se i sami stáhnou, no a potom máte zprovozněno. Zároveň mě překvapilo, jak dobře funguje zapínání a vypínání téhle externí grafiky. Když si vezmete Thunderbolt kabel nebo USB 4 kabel, připojíte ho k notebooku, tak se sám sepne zdroj, sepne se grafická karta, automaticky se přepojí obraz, vy nemusíte nikde nic v systému nastavovat a následně, když si chcete notebook zase vzít třeba do batohu, odnést ho někam do kavárny, tak se externí grafická karta vlastně i hned počas odpojení konektoru vypne a vypne se i zdroj, takže je to hezky promyšlený řešení, který myslí i na nějakou přívětivost a praktičnost, abyste nemuseli někde mačkat tlačítko, někde něco nastavovat. Prostě je to takzvaně plug and play. Zapojíte a máte hotovo.
A musím říct, že u téhle konkrétní stanice jsou i velmi hodnotný ty dodateční porty, který jsem vám ukazoval, ať už Thunderbolt pro řetězení dalších periferií, já tam třeba zapojil třeba externí disk, ale šel by i externí monitor, nějaká třeba další externí stanice a tak dále. Protože ne vždycky vám úplně zbydou konektory u notebooku, dneska se osazují 2-3 USB-C konektory a to nemusí být úplně moc. A zároveň oceňuji i ono starý USB-Ačko pro připojení dongle, buď to klávesnice nebo myši, to se mi taky hodí. A vlastně tento externí dock neslouží jenom pro grafickou kartu, ale je to i takový malinký USB hub. Osobně se tady tento levný dock z AliExpressu vůbec nebojím doporučit. On sice není bůhví jak krásně zpracovaný, není to bůhví jak krásný kus hardwareu, jako třeba Gigabyte Gaming Box, ale je neskutečně levný, jako za 3500 korun mít plnohodnotnou stanici pro externí grafiku. To je fakt levná záležitost, protože Gigabyte a jeho právě zmíněný Gaming Box se aktuálně prodává za 57 000 se 4090 na Mironetu. Vy si místo toho můžete koupit tuhle dokovací stanici za 3300 korun, kterou jsme si ukázali. Vezmete si k tomu tuhle 4090, právě zlevněnou na CZCčku za 39 000, tomu ještě přihodíte ten levný zdroj, Seasonic za 1600 a celý tohle řešení bude, nebo nebude vypadat možná vizuálně tak hezky, ale bude o 13 000 korun, respektive 500 eur levnější, takže ušetříte obrovský kvantum peněz oproti jiným, takovým více komerčnějším řešením. Já vám tady v popisku tuhle konkrétní dokovací stanici odkážu, doporučuji když tak brát tuhle variantu s 80W rychlejším nabíjením a pokud byste si cokoliv z AliExpressu, nejenom tuhle stanici brali, tak se vám může hodit náš detailní test cashbackových portálů, který vám z AliExpressu nebo dalších e-shopů vracejí peníze nazpátek. Brácha na tomhle pracoval poslední měsíce, myslím si, že tam předal spoustu poznatků a zajímavých dat, tak se případně podívejte, odkaz vám nechám taky dole a hlavně obrovský poděkování fanouškovi, který mi tuhle dokovací stanici zakoupil a poslal na test. Neúplně na všechno máme finance, tohle by taky byla celkem drahá záležitost, takže když komunita takhle pomůže finančně a i nějakýma produktama na testování, tak mi to dělá obrovskou radost a snad vám tohle video přišlo hodnotný. Mějte se hezky, uvidíme se u dalšího testu, ať už laptopu nebo podobných věcí a zatím čau, užívejte léto. Goodbye.